I'm foolish, maybe I'm blind. Thinking I can see two days, see what's behind. But no one to prove it, so maybe I'm lying. Cause I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Some people got the real problems. Some people out of love. Some people think I get so damn hard heaven to follow. Cause I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. That's my opinion, that's me a lot. To thank for forgiving us for making you cry. Oh, for making you cry. Cause I'm only human to make mistakes. I'm only human, that's all it takes. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Some people got a real problem. Some people out of love. Some people think I get so damn, Lord, heaven's above. I'm only human after all. I'm only human after all. Don't want you to blame on me. Don't want you to blame on me. Oh, the son of prophets, oh Messiah. To be looking somewhere. I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Super. Jak jste tam tím hlasem, viď? To bylo perfektní úplně. Kataríno, taky si myslíš, že to bylo perfektní? Já chcem povedat jednu věc. Mně se velmi páči, že jste byli takto s Tereskou po sebe, protože toto je typický příklad absolutně odlišných zpěváků v tom zmysle, že Tereska je prostě vynikající technicky a vůbec tím způsobem, jakým zpívá. A Petr je v podstatě taký neobrusený diamant, z kterého prostě postupně se okresávají ty nedůležité, nepodstatné věci a vycházejí jen ty krásné. Čiže ako, způsob, akým farbí ty písně a tu emociu, kterou tam dokáže dať, podle mě to je úžasné. Takže podle mě to byl tvůj nejlepší výkon zatiaľ. Za mě. Já jsem si všiml jedné věci, ty si zprvu to vypadalo jako, že tady ještě pořád si nejsi úplně jistý tím pódiem a potom najednou kousek po kousku si začal uvolňovat se a začal si být čínat tím víc jistý v tom songu a nakonec takový emoce, tak strašně tam sednul ten hlas do toho. Pecka, chlape, pecka. Takhle tam vypadá. Díky. A pozor, teď to přijde. Já se koukám celou dobu na Pala a on se normálně tváří na štvaně. Ne, já rozmýšlám o tebe. Lebo ty vás zatiaľ štígro, lebo si došel a každého si pochválil a zatiaľ si trafil. Že jo? No jasne. Ja som sa trošku bál, pretože po tý Tereze to bolo ťažké a zvlášť to skvelé. A teď ale príde pán Habera, ktorý řekne, co si myslí. Ne, ja si myslím to, čo si myslí aj moji kolegovia a dokonca Katarínu ešte trošku rozvediem, teda nemyslím ako s priateľom alebo tak, že ty si neobrúsený diamant, ale vôbec by som to neriešil, ani by som nebrúsil ďalej. Zostaň presne taký, aký si aj s týmto chraplákom a všetkými vecami, ktoré tam máš a nedaj si nikomu do toho kecať. Ty len spievaj, pretože výborne znieš v rokových veciach, v romantických. Tebe nič iné netreba. Dneska nejak chválim. Jo. Ďakujem. Petře, ja se nerad budu opakovat, když řeknu to, že jsem se fakt jako trochu mýlil v tobě, protože ty sem opravdu neuvěřitelně patříš. Tohle si zaspíval absolutně vynikajícím způsobem. Souhlasím s Katarínou, že to bylo určitě tvoje nejlepší vystoupení. A já jsem prostě úplně nadšenej. Musím jenom říct takovou drobnost. Já nemám rád zpěváky, který se držej stojenou s mikrofonem. A
ale u tebe mi to vůbec nevadilo. Bylo to skvělý. Děkuji.